Tohle je Geekdoupě. Geekdoupě je snem každého fanouška elektroniky. Dostaň se do jiné dimenze s brýlemi pro virtuální realitu Gear VR. Můžete. A vyzkoušej všechny možnosti nového Samsungu S7 a S7 Edge. Jdi na to po svém. Buď jako geek, sestav si a vyhraj každý měsíc své doupě za 100 000. Začni na jakogeek.czc.cz. czc.cz. Rozumíme vám i elektronice.